po dokončení výstavby víceúčelového hřiště se začala realizovat další poměrně velká stavba ve dvoře školní družiny, a to šatny. Šatny byly plně financovány z rozpočtu zřizovatele, tedy města. Tento objekt na ploše 13x7 metrů se nachází ve dvoře školní družiny. Je v něm sklad nářadí pro tělesnou výchovu, kabinet pro učitele tělesné výchovy, sociální zařízení pro dívky a chlapce, speciální sociální zařízení pro vozíčkáře a pohotovostní sociální zařízení. Z důvodu špatného počasí byla kolaudace posunuta na pozdější termín, a to byl 18. květen 2015. V lednu tohoto roku byla zahájena další velká investiční akce, a sice úprava školní zahrady a školního dvora, a 16. ledna 2015 začala realizace pokácení topolů na školním dvoře. Z tohoto důvodu nebylo možné pustit veřejnost na hřiště, neboť přestavba a výstavba na školním dvoře byly ukončeny až koncem května 2015. Stavba šaten byla zahájena 23. října 2014 a byla skolaudována 18. května 2015. Celkové náklady na tuto stavbu byly 2 422 000 korun.